generálka. Já jsem to říkal, že jen málo hráčů má nějaké způsoby. Místo se staví jisté, no a po dnešním zápase to platí. Škoda, že utkání, buď se na to často nevymlouvám, ale nepřízeň po časí ten to utkání trošku devalvovala. Samozřejmě na perfektním terénu, ale prostě ten terén zima dál se zápasem svý. Ale jo, jsme to odehráli, může se stát, že příští týden taky bude takovýto čas a budu to taky muset odehrát. Co se týče výkonu, tak asi jako to počasí. Některých hráčů lepší, u některých hráčů horší. Říkám, moc chytrý nejsme. Máme tři, možná čtyři tréninky a čeká nás hodně práce, hodně vylaďování v tomto týdnu, protože zápas Ještě se můžeme vymluvit na to, že se hraje na umělce, teda fyzický test určitě proběhne hnedka za začátku, jsou vyměšený. Žádný tohle, to co jsem řekl, není žádná výmluva, to prostě je konstatování a ty podmínky jsou pro všechny hráče stejně, to je asi potřeba vyhrávat z toho. Prostě zima je. A stejnou amatér. A stejnou amatér. Tak děkujeme, ať se daří, čau. Yeah.